Hoši, to je trap, to je trap. Dámy a pánové, vítejte na tomto fascinujícím streamu. Jak se dneska máte? Co jste měli krásného k obědu? Doufám, že něco lepšího než já, protože já přesně nic. A výborně, tady vidíte, už v čekárně jsou první přeživší. Vítku, pust si tohle, cože? Co to je? Byl jsi napálen. Nevím, kdo to poslal, ale... Zabij se. Kolik ti je? Je mi hodně. Je mu hodně. Jdeme na vaše otázky na Discordu. Letokocour.cz. Čau, lítající kocoure. Český lítající kocoure. Jak se máš? Dobře. Jakou máš otázku na mě? Že bude video s Morim. S Morim? OK, počkej, jdem se ho zeptat, co ty na to? OK. Tak vydrž. Jdeme se zeptat Morio, když s ním bude video. Zatím to nebere, hat jeden. Nazdar! Co zase chceš? Jak to zase chci? Zase chceš peníze ode mě? Furt chceš jeho peníze. Nic jinýho. Ale... Já jsem si chtěl koupit kebab jenom. A mě nezbylo to, že jo, na bylinkovou máčku. No ono to, já jsem chtěl jít do takového fancy kebabárny a ona je za příplatek tam, víš. Kamo, ale tohle je přesně ono, vole. Ty seš prostě jenom fancy youtuber. Máš pravdu. Mám se tě to zeptat, když spolu natočím video, abych měl zase nějaký peníze. Jo takhle, peníze, říkáš? Video. Jo, aha, no, to nevím, ale peníze se mi líbí. No právě, tak když spolu natočíme to video, aby jsme měli ty peníze. Jo takhle, za práci peníze. To je blbost, co? Chcem radši peníze z Freshman. No, jako můžem, no, ale nevím kdy. Tak díky za odpověď. Není záď, ale. Tak jo, tak čau. Super, tak se snad dozvěděl svůj odpověď, no. A ještě pro fanoušky. Ano. Ten, kdo nedá odběr Vítkovi, tak je teple. Přesně, ale jako na druhou stranu, bejt teplej, na tom není nic špatného, že jo? No jako jo, ale tak víš, jak to myslím. Musím to savenout, ten tvůj vtip byl fakt strašný. Tak jo, tak čau. Tak čau. Radši už čau. Ahoj fanoušci. Čau. Tam už ty ještě kousek a už bych měl permu. Tak, dobrý, dohodnu to. Tak, kámo, já už jsem to tady dneska vybavil, ty moje, jo, takový normální, prostě den, jo. Sige, ne, nejsem kámo, what the fuck. Literárně mám ženu 3 roky, omega lul. Jdeme se podívat na fyzio, nebo ne? Proč mi to děláte? Já jsem vám dával šanci být normální. Kámo, co, počkej, tady vidím policii. Poslední, koho zatkne policie, vyhrává 10 000. To mě jebe. To nemyslíš vážně. Tak jo, teď se ještě zbavit žebříku. Už není čas ho vytáhnout, tak ho jenom skopnu. Kámo, jestli to Humi nevyhraje, tak si kupuju Humiho plagát, OK? Tak jo lidi, momentálně jsem tady už tejletej slavně zahrabaný a upřímně moc příjemný to není, docela to kouše. Tak to bych tě fakt nenašel, brášku. OK, pojď zásovko. Hoši, rozhlídnou tady v okolí. Vleky. To je něčí hlava tady? Nebo jsem... To je něčí hlava? Vleky! Kamo, ne, reklama za 3 sekundy. O ne! Zase reklama, Fizi! Čepice, pojďte se podívat nahoru. Čepice! Máme tě, vidíme tě! Pojď za náma. Jo, tu, stávám se. Střelte ho! Kamo, tady se nic neděje. Kupuješ plagát. A jo vlastně! Kámo, aspoň díky, že mi přispíváte na plagát. Kolik stojí plagát prostě? Ten plagát stojí 85 korun a já musím dát 70 za dopravu, to je takový pain, ach jo. Právě jsem si koupil fyzio plagát, nebo Humio plagát. Díky, hoši. Díky. Lepší je na to koukat zkouřené. Máš pravdu. Do téhle místnosti. Ne! Jako co to je za schovku, ale? Jako sorry, ale co to je za schovku? Prostě ty seš v random prázdný místnosti a takhle tam stojíš uprostřed s telefonem a to je všechno. Proč prostě? To nechápu. Kámo, zásahová jednotka zvýšeno, ne asi. Pozvu tě na jídlo do Aupárku za ten plagát. OK, to beru. Musí to být kurý to menu v KFCčku. Kámo, já ho vydražím za normálně miliardu. Ne. Já si ho dám přímo tamhle na zeď. Jak se posílají ty penízky lulv? Stačí, když klikneš na super chat, to znamená, jakoby pod chatem, tak dáš super chat. To mi pošleš nějaký macatý cash, abych měl prostě najít, chápe? Ne, samozřejmě je to dobrovolný, jako nikdo nemusí nic posílat, ale je to dobrovolný, kdyby si chtěl přispět a říct si, ten Vítek, to je ale labužník. Já mu pošlu nějaký ten cash.
Borisovasky posílá 10 korun, děkuji ti moc krát. Tejmy TV, Tejmy TV. Ahoj Tejmy, hej Tejmy, ahoj Tejmy. Haló? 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 Hej? Slyšíš mě? Hej, haló? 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 Já vidím, že mě slyšíš. Sakra. Jakou máš otázku, kamaráde? Otázku, jaký je tvůj cíl na YouTube největší? Můj největší cíl na YouTube je bavit lidi. Jo, ne, samozřejmě. Takže no, prostě vydělat těžký cash, pes se svet, no to je jedno. Bombashop.cz, správně, slevový kód Vítek pro 10% slevu. Všichni by se tam měli jít. Hej, Bombashope, hej, Bombashope. Prostě Bombashop mě ignoruje. Prostě vlastní Bombashop. Hej, Bombashope. CSko, Vítek, herní kanál Vítek hraje, merch www.vitekshop.cz a natáčím na YouTube, Gospr. Dobře, díky, díky za info. Kvělý, díky za pokec, super. Hej, ahoj, na co nevěříš? Na zázraky. Dobrý den. Ty vole, ale tak trošku vystrč ten mikrofon, jako, jak se máš? Špatně. Tak to jo, tak čau. Tak jo. Máš nějakou otázku? Ne. Tak jo, čau. Čau. Ukaž nám tvůj vysavač, OK. Fajn. Prášku. Řekl bych, že docela pochčem vysavač. Co, už jsem ti splnil přání? Pochčem vysavač. Co dál potřebujete vidět? Ukaž nám... Jo, detektorkovou, OK. Kámo, detektorkovou tady mám. Bez problémů, kámo, ještě něco? Vy nemáte v pokoji detektorkovou normálně. Já nevím, jako já znám každýho, kdo by měl detektorkovou normálně v pokoji. Prostě přijdeš? Počkej. O, ono to je docela alergický na kriply, jo? Na ty lidi, co nemají odběr, tak prostě ono to začne pípat, když to nějaký rozpozná, jo? Aha!